Dále se hlásí pan Hanousík, prosím. Co schvaluje tento záměr, není vlastně usnesení. Město podepsalo smlouvu s projektantem, aniž by k tomu bylo usnesení rady nebo zastupitelstva. Docela je i zvláštní, že byl vybrán nebo osloven napřímo jenom jeden projektant. Myslím si, že takováhle významná záležitost by měla projít nějakou soutěží. Myslím si, že z toho vyplývá celá řada problémů, které nyní máme. Neproběhla vůbec nějaká diskuze o tom, jestli takové samozřejmě potřebujeme, jak má být velké. Vůbec nevím o tom, že by se diskutovalo, kdo bude platit to centrum, jestli městské lesy, nebo jestli město. Neproběhla tak diskuze o nějakých provozních nákladech. Je mi také zvláštní, že neproběhla diskuze o tom umístění toho centra, protože i v minulosti, vím, že v 90. letech byly uvažovány i jiné lokality, mimo jiné lokalita na Plechtě pro vznik environmentálního centra, byla tam zařazována dokonce i do územního plánu konkrétní lokality. Takže já si myslím, že u tohoto projektu je velké množství otazníků, ten projekt není dobře připraven a proto bych navrhl usnesení, že zastupitelstvo města Hradce Králové ukládá za prvé Milanu Jarošovi, náměstku primátora pro školství, sport a životní prostředí, za prvé zřízení pracovní skupiny s účastí reprezentantů organizací poskytujících environmentální výchovu pro školy na území města a zástupců politických stran zastoupených v zastupitelstvu města, jejímž úkolem bude posouzení a návrh environmentálního centra města Hradce Králové z hlediska tematické náplně, koncepce vhodného umístění, provozního zajištění a nákladů. Za druhé, předložení výsledného návrhu vzešlého z pracovní skupiny zastupitelstvu města do konce června 2016. Pak navrhuji druhý bod, že zastupitelstvo města Hradce Králové ukládá PHR Romaně Liškové, náměstkyni primátora pro oblast správy majetku města, za prvé přerušení další přípravy environmentálního centra u dvou šraníků do doby rozhodnutí o nejvhodnějším řešení dle bodu 1, za druhé bezodkladné zpět vzetí výpovědi současného nájemníka z nájmu v objektu hájovny u dvou šraníků. Tam bych se ještě u toho zastavil. Ten přístup, který je k tomu současnému nájemníkovi, mi z lidského hlediska přijde velmi nepřístojný, pokud použiji velmi jemná slova. Myslím si, že ten člověk tam žije celý svůj život, měli bychom k němu přistupovat nějakým způsobem citlivě. A některé ty praktiky jsou takřka mafiánské, jako například vypovídání toho pozemku, kde má ty zvířata, která jsou březí a dělení těchto nátlaků. Já nebudu toho člověka nějak hodnotit osobně, na rozdíl od některých jiných zastupitelů, toho bych se velice rád zdržel. Ale myslím si, že je naprosto zjevné, že ten projekt není dobře připravený, potřebuje prodiskutovat a v tuto chvíli bychom tu výpověď, která určitě z něj provedena, měli stáhnout do doby, než ten návrh dostatečně prodiskutujeme. Děkuji a chtěl bych navrhnout, aby ty dva body, římská 1 a římská 2, byly hlasovány zvlášť, protože jsem přesvědčen, že třeba který je více důvodný pro některé zastupitele než ten druhý. Děkuji vám za to. Zpracovatelem, pane Jirke Zabrobílkem, projednávala rada města o tom, jak probíhalo výběrové řádné výběrové řízení. Na mě naváže paní náměstkyně Vyšková, že to probíhalo v gesci majetku. Takže probíhalo to na půdě rady města, která rozhodla, a
do usnesení rady města mají samozřejmě přístup všichni zastupitelé. Dále bych chtěl říci, že problematika tohoto projektu byla probírána na investiční komisi v radě města, a sice dne 18. června roku 2015, kde byl i zástupce změny programu snížené pan Záruba a byly prezentovány všechny tři varianty, které pan architekt Zadrobílek projektoval. Dvě z nich ve fázi studie a vítězná, kterou vybral města ve fázi rozpracované studiu. Žádná diskuze, pokud si vzpomínám, nějaká relevantní nebo námitky tam neproběhly a mám zde zápis, že všechno bylo odbráno na vědomí. A konečně za třetí bych chtěl říci, že víte, že jako na odpovědný náměstek v rámci projektu ITI, kde jsme s tímto projektem počítali, to městě pan doktor Líška dá za pravdu, protože toto prosazoval na jednání v Praze, tak v těmto seznamu těch projektů opakovaně tento projekt byl zakotven, takže všichni měli možnost tuto informaci, se s touto informací potrže seznámit a na vyžádání nás jsme mohli samozřejmě tento projekt prezentovat. Takže není to úplně tak, že tato věc nebyla řádně projednána. A ještě bych se chtěl vyjádřit o problematice nájmu či nenájmu pro pana Vojtěcha z hlediska člena rady města. Za prvé bych chtěl říci, že jsme utrželi tuším to bylo v roce 2013 žádost pana Vojtěcha o snížení nájmu na 50% a bylo tato žádost odůvodněna tím, že ta nájemka je v katastrofálním technickém stavu. Jsme na základě toho souhlasili a tento nájem jsme tedy na polovinu snížili. A potom jsem se ze portáře České televize dozvěděl, že naopak pan Vojtěch tvrdí, že ta hájenka je v naprosto dokonalém stavu, což se mě teda jako radnímu nelíbí na tom trvalo. Dobré odpoledne těm, kteří nám přišli. Já bych chtěla jenom krátce zmínit, jak proběhlo to výběrové řízení. V podstatě odbor majetku města ho převzal od městských lesů. Výběrové řízení probíhalo původně pod vedením městských lesů. Jednalo se o záměr opravy hájenky pro budování a využití pro veřejnost. To výběrové řízení bylo vyvěšeno. Přihlásil se do něho jeden uchazeč, později to převzalo tedy město, už takto rozpracovaného stavu. A mám tady protokol z toho výběrového řízení, podepsán ještě tamhle kolegou panem Soukupem, který jsem, tento protokol jsem samozřejmě četla a neshledávám na něm nic, co by bylo jaksi proti směrnicím a předpisům města. A tehdy to byl jeden uchazeč, byl to pan architekt Zadrobílek. Já musím říct, že někdy je to. Víme, že se přihlásí jen mě, nám znám taky už několik výběrových řízení, kdy se nám bohužel nepřihlásil nikdo. Takže to je asi k výběrovému řízení. Dále se do diskuse hlásí občan pan Záruba. Tak jelikož tady padlo moje jméno, tak považuji za důležité se tady také zapojit do diskuze a pár věcí v rámci odborných komisí tady na městě, ale také s dalšími poskytovateli kognitivní výchovy, protože tohle je oblast poměrně široká. Na území města se jí věnuje řada organizací nevládních, ale je třeba takové organizace jako Muzeum východních Čech a podobně. A tím všichni by určitě měli k tomu projektu co říci, tak aby mohl být co nejkomplexnější, mohl sloužit nejenom tedy městským lesům, ale i dalším organizacím a vlastně fungovat takovým co nejlepším způsobem. Tohle se bohužel nestalo a na to tedy narážíme v prvé řadě, k tomu tady směřuje také to naše usnesení, že bychom se k této
věci měly vrátit a skutečně najít takovou variantu, která bude co nejvyužitelnější nejenom pro lesy, ale i pro další poskytovatelé ekologické výchovy pro krajské školy, protože ten zájem tady je docela velký jako ostatní problémy. To za prvé. Za druhé, pokud se nám tu investiční komisi a městský červen, tak protože já si to nepamatuju úplně přesně, tak jsme s kolegou teď naši zápis, kde je tady uvedeno, že tam byla podána informace o variantách, ta komise nic neschvalovala, nevybírala z těch variant, v podstatě to bylo čistě jenom takové informativní o tom, že se někde něco připravuje, ale rozhodně ne nějaká podrobnější koncepce tohoto centra. Takže zase je to úplně něčem trošku jiné, než o čem tady mluvíme my. Děkuji. Děkuji, já se vysvětlíte nehlásím, tak prosím na novou komisi. Technická, pan Kupáta, slovo. Já bych vás, pane Kupáta, chtěl poprosit s rozdělacím sádem o vyhlášení přestávky pro poradu klubu před hlasováním. Tak vyhlášení přestávky. Se bych kolegy. Ty máme úplně stejný cíl, aby v lesích bylo centrum lesní pedagogiky. Je otázka, nakolik by se v něm snesly názory některých vyučujících s jinými vyučujícími, ale mohlo by to být zajímavé a pro děti poučné. A další věc je, že všichni chceme, aby město to udělalo relativně ekonomicky výhodně, na tom se také shodneme, aby to bylo dlouhodobě funkční. A po tom, co tady padlo, tak si myslím, že se tomu všichni budeme tímhle způsobem věnovat. Vůbec se k tomu nepotřebujeme přibírat nějaká nová usnesení. Naprosto nejjednodušší mechanismus normálního stavění ve městě tak, jak jsme na něj pracichávali zvyklí. Když se bude hlasovat v bodech, nejprve bude hlasovat o části Římská 1. Ukládá Milanu Jarošovi, náměstku primátora města pro oblast školství, kulturu a životní prostředí. Arabská 1. Zřízení pracovní skupiny s účastí reprezentantů organizací poskytujících environmentální výchovu pro školy na území města a zástupců politických stran zastoupených zastupitelstvů města, jejímž úkolem bude posouzení a návrh environmentálního centra města Hradce Králové z hlediska tematické náplně, koncepce, vhodného umístění, provozního zajištění a za druhé, předložení výsledného návrhu začalo s pracovní skupiny zastupitelstvu města do konce června roku 2016. Prosím, můžeme hlasovat. Návrh nebyl přijatý. Teď bude Římská 2, doporučuje radě města Hradce Králové bezohledné vzetí zpět výpovědi současnému nájemníku z nájmu objektu Hárony do Kořenku. Prosím, můžeme hlasovat. To je bezvadné. A Římská 3, doktor Čero Marko Maďališkové, náměstí primátora pro vlastní zprávy majetku města, přerušení další přípravy environmentálního centra u Kružraňků do doby rozhodnutí o nejvhodnějším řešení. Dle bodu 1, který nezapravil. Prosím, můžeme rozhodnout. No. Usnesení nebylo přijato, takže to bylo poslední návrh, končí naši diskuzi a naše zastupitelstvo.